Vítáme vás u dalšího vysílání z Hoštecké radnice. To má pořadové číslo 565. V pondělí 2. září začal pro školáky nový školní rok 2019-2020. Před Hošteckou základní školou se sešly děti, rodiče, prarodiče spolu s učiteli a zaměstnanci školy a školky. Úvodní slovo přednese ředitel školy magistr Radovan Rieger. Vážení přítomní, vítám vás na slavnostním zahájení školního roku v základní škole a mateřské škole Hoštka. Velice rád mezi námi vítám pana Milana Konfršta, starostu města, a pana Milana Chvalenu, generálního ředitele firmy Chvalis a předsedu školské rady. Firma Chvalis je naším pravidelným sponzorem. Škola se na váš příchod pečlivě připravovala. Od nového školního roku začneme využívat novou jazykovou laboratoř, dílnu pro technické vzdělávání a rekonstrukcí také prošla školní kuchyňka. S tím bude souviset i nová organizace pracovního vyučování na druhém stupni. Také se můžete těšit na spoustu tradičních akcí. Na den otevřených dveří, vánoční jarmark, školní akademii, lyžařský výcvik, školy v přírodě a na jiné sportovní a společensko-kulturní akce. Ale všichni víme, že škola není jen o radostech, ale samozřejmě hlavně o povinnostech. Váš výkon ve vzdělávání je ovlivněn hlavně vaší snahou, aktivitou ve výuce a svědomitou přípravou. Samozřejmě ve všem vám budou pomáhat naši učitelé. Takže dovolte mi, abych představil pedagogický sbor a ostatní pracovníky školy. Na prvním stupni budou učit tito učitelé. V první třídě Miroslava Kladivová, v druhé třídě Karolína Jana Konopánsková, ve třetí třídě, ve druhé B Pavlína Šmatláková, ve třetí třídě Ilona Křížová, ve čtvrté třídě Věra Kubalová, v páté třídě Marie Srbová. Na druhém stupni realizují výuku v 6. A Jiřina Krejzová, v 6. B Markéta Palpová, v 7. třídě Lenka Vítková, v 8. třídě Monika Fajčánková, v 9. třídě Květoslava Fajcerová a dále na druhém stupni ještě učí Pavla Koryťáková a Jakub Březina. Ve školní družině působí vychovatelky Markéta Šváchová, Lenka Hujslová, Kateřina Tomečková a Jiřina Bláhová. Jako asistenti pedagoga působí ve škole Eliška Šorfová, Eva Slezáková, Lenka Wernerová, Petra Florianová, Monika Krčková, Lenka Hujslová, Kateřina Tomečková a Jiřina Bláhová. Provoz školy zabezpečují Markéta Šváchová, Eliška Fialová, Radka Dopaterová, Jaroslava Prejzová a Jiří Kaničkovský. Vynikající obědy nám připravují Petr Šimon, Jana Šupová, Milada Kunská, Jiřina Válová, Zdeňka Řehánková a Anna Slanařová. A provoz mateřské školky zabezpečují Lucie Straková, Kateřina Turzarová, Veronika Wernerová, Štěpánka Šeblová, Miroslava Korbová, Lenka Majarová, Jana Králová, Zdeňka Řehánková a Eva Ferklová. Děkuji a nyní bych poprosil o pár slov pana starostu. Dobré ráno. Milí žáci, vážení rodiče, prarodiče, kteří jste přišli své radosti doprovodit první školní den před školou, nebo i do školy někteří. Samozřejmě vítám i celý učitelský sbor a ostatní zaměstnance školy. Pan ředitel hovořil o tom, co se podařilo zrealizovat v uplynulém roce
mám z toho velkou radost, protože škola samozřejmě za podpory města prochází neustále modernizací. Mám velkou radost z té kuchyňky, která se nám podařila, a byla to poslední původní místnost ještě z toho, kdy se tato škola postavila. Takže myslím si, že i ve školní kuchyňce se bude dětem líbit, učitelům samozřejmě také. A já to nebudu natahovat, já bych chtěl popřát dětem úspěšný školní rok 2019-2020. Učitelům a rodičům pevné nervy, ať nám to tady funguje v nějaké symbioze, ať nejsou zbytečné problémy. A chtěl bych teda poděkovat všem, že dneska přišli, a popřát vám všem hodně štěstí a úspěchů. Děkuji. Pravidelný sponzor školy, pan Milan Chvalina, majitel firmy Chvalis, daroval prvňáčkům tašky s dárky. A malé školáčky odvedli do první třídy jejich velcí spolužáci, deváťáci. Vítám vás na všechny, samozřejmě děkuji rodičům, že nám svěřujete do vzdělávání to nejcennější, co asi každý rodič má. Takže doufám, že ta spolupráce mezi námi, učiteli, rodiči, žáky bude probíhat, tak jak říkal pan starosta, ve vzájemné symbioze, což je asi to skoro nejdůležitější, když rodič a učitel pracuje ve vzájemné důvěře, a samozřejmě pak se to projevuje na dětech. A výsledek je takový, že samozřejmě jsou úspěšní ve svém vzdělávání. Tak, a teď bychom se s panem starostou přivítali každého žáka a předali mu pamětní list a malý dárek od městského úřadu. Karel Hajný, vítám tě, Kájo. Jo. Marie Horvátová. Antonín Houška. Ondřej Chvalina. Vítám tě, Ondro. Vít Kotrba. Vítám tě, Vítku. Jiří Krajní. Vítám tě, Jirko. Magdalena Kečková. Vítám tě, Jirko. Petr Michalec. Vítám tě, Petr. Tak se ti to líbí. Matěj Nagaj. Vítám tě, Matěj. Tak se ti to líbí. Dominika Nosková. Vítám tě, Dominiko. Štěpánka Poláčková. Vítám tě, Štěpánka. Lukáš Razá. Vojtěch Suchý. Vítám tě, Vojto. Prosím. Martin Šedina. Vítám tě, Martine. Petr Šindelář. Dominik Šponiár. Vítám tě, Dominiku. Alex Šťastný. Kateřina Fejčková. Veronika Valsová. Vítám tě, Veru. Nikola Veselá. Vítám tě, Veselá.
Tomáš Veselý. Šimon Záleský. Vítám tě, Šimone. Viktorie Zaňková. Vítám tě, Viktorko. Já vám všem děkuji za pozornost. Ještě jednou tady nám všem úspěšný školní rok. Samozřejmě, že ten první rok je strašně důležitý. Takže se setkáváme v takové radostné atmosféře jako dneska. Takže děkuji. Nyní pro vás máme blok zářijových jubilantů. 3. září slaví 75. narozeniny pan Ludvík Barták z Kochovic. 6. září oslaví 84 let paní Miloslava Lipšerová z Kochovic. 85 let oslaví 8. září pan Jiří Firc z Kochovic. 12. září oslaví 84 let paní Anna Šarajová z Kochovic. 75 let bude 17. září panu Vladimírovi Vackovi z Hoštky. 70. oslaví 17. září paní Jiřina Zábrocká z Kochovic. A 84 let oslaví 19. září pan Josef Odvárka z Malešova. Všem zářijovým jubilantům a nejen jim přejeme hodně zdraví a štěstí. Na několika fotografiích si představíme některé z jubilantů měsíce srpna. 11. srpna oslavila své 75. narozeniny paní Zdeňka Nechanická. V půli měsíce srpna oslavili společně své narozeniny manželé Skalští, paní Jiřina dne 12. srpna 86. narozeniny a pan Miroslav 15. srpna 87. narozeniny. Pan Jan Resl v kruhu rodiny oslavil 17. srpna 70. Všem jmenovaným přejeme do dalších let mnoho štěstí, zdraví a životního elánu. Nyní pro vás máme blok pozvánek. Město Hoštka vás srdečně zve na společenské odpoledne se soutěží CZ Quiz a hudbou Viva Songu Víti Vávry. Odpoledne se koná ve středu 25. září od 15 hodin v Hošteckém sportcentru. Čeká vás velký zábavný kvíz o naší zemi, který budeme prokládat těmi nejkrásnějšími písničkami k poslechu a tanci v podání Viva Songu Víti Vávry. Odpoledne vás provede moderátor Zdeněk Lukesle. Vstupné na tuto akci se neplatí a bude pro vás připraveno malé občerstvení. Další pozvánka je sportovní, a to na zápasy našich fotbalových týmů. V sobotu 14. září v 10 hodin dopoledne budou hrát žáci s týmem ze Štětí. Ten samý den odpoledne ve 13 hodin se hrají zápas mladší přípravka s týmem z Liběšic. A v sobotu pokračujeme v 16:30 odpoledne, kdy budou hrát dospělí s týmem ze Štětí B. Hned v neděli 15. září v 10 hodin dopoledne změří síly dorost s týmem z Kostomlad Hostomic. A fotbalová neděle bude ukončena ve 13 hodin, kdy bude hrát starší přípravka s týmem z Podlusk. Další zápas se uskuteční ve středu 18. září v 16:30 odpoledne. Budou hrát žáci s týmem z Travčic. A v neděli 22. září v 10 hodin bude hrát starší přípravka s týmem ze Štětí. Přijďte našim fotbalistům fandit. V neděli 1. září uspořádal Hoštecký svaz žen rozlučku s prázdninami. Ta proběhla od 14 hodin ve Velešicích na hřišti. Téma akce byla rozlučka s karkulkou. Karkulkami se to na akci jen hemžilo, ani vlk nechyběl. Bohužel 4 hodiny po zahájení akce počasí předvedlo, co umí, a liják s krupami akci ukončil. Sedíš tu u cesty, stane se neštěstí, něco tě zajede. Elce, pelce, strýček, nimra, koupil šimla v kadani, ani nevíš, jak to šimrá, když mi lezeš podle.